Vítejte u této afirmace pro posílení sebedůvěry a pozitivního myšlení. Připravte se na několik minut plných síly a pozitivní energie. Najděte si pohodlné místo, uvolněte se a začněte se soustředit na svůj dech. S každým nádechem vnímejte, jak se naplňujete klidem a jistotou. S každým výdechem nechte odcházet stres a pochybnosti. Nyní jste připraveni otevřít se těmto afirmacím, opakujte je nahlas nebo v duchu a nechte je prostoupit každou část vašeho bytí. Jsem silný a schopný. Zasloužím si lásku a respekt. Věřím v sebe a své schopnosti. Každý den rostu a zlepšuji se. Jsem vděčný za všechny možnosti, které mám. Jsem schopen dosáhnout svých cílů. Mám kontrolu nad svými myšlenkami a emocemi. Vítám změny a výzvy s otevřenou myslí. Jsem tvůrcem svého štěstí a úspěchu. Vše, co potřebuji, je ve mně. Můj život je naplněn radostí a smyslem. Jsem obklopen láskou a podporou. Vítám do svého života pozitivní energii. Každý den je novou příležitostí k růstu. Přijímám sebe takového, jaký jsem. Mám moc změnit svůj život k lepšímu. Jsem v souladu se svým životním posláním. Cítím se vnitřně klidný a vyrovnaný. Každý den jsem blíže svým snům. Jsem hoden úspěchu a štěstí. Skvělé. Tyto afirmace si zopakujeme ještě jednou. Jsem silný a schopný. Zasloužím si lásku a respekt. Věřím v sebe a své schopnosti. Každý den rostu a zlepšuju se. Jsem vděčný za všechny možnosti, které mám. Jsem schopen dosáhnout svých cílů. Mám kontrolu nad svými myšlenkami a emocemi. Vítám změny a výzvy s otevřenou myslí. Jsem tvůrcem svého štěstí a úspěchu. Vše, co potřebuji, je ve mně. Můj život je naplněn radostí a smyslem. Jsem obklopen láskou a podporou. Vítám do svého života pozitivní energii. Každý den je novou příležitostí k růstu. Přijímám sebe takového, jaký jsem. Mám moc změnit svůj život k lepšímu. Jsem v souladu se svým životním posláním. Cítím se vnitřně klidný a vyrovnaný.
Každý den jsem blíže svým snům. Jsem hoden úspěchu a štěstí. Děkuji, že jste se připojili k této afirmaci pro posílení sebedůvěry a pozitivního myšlení. Věřte, že tato slova mají moc změnit váš den i váš život, pokud jim to dovolíte. Kdykoliv během dne si můžete tyto afirmace znovu připomenout a posílit svou mysl i ducha. Nezapomeňte, že veškerá síla, kterou potřebujete, je už ve vás. Ať vám tyto afirmace přinesou klid, jistotu a radost. Mějte krásný den a budu rád za váš odběr. Váš Medior.